My se na farmě Doubravský dvůr zabýváme chovem krav. Je to mléčné plemeno a před nějakou dobou jsme se rozhodli, že část své produkce budeme zpracovávat a nabízet přímo spotřebitelům. Tomu jsme tu farmu tak trochu uspůsobili. V nějaké fázi nás zaskočilo, kolik lidí přichází přímo na farmu, a rozhodli jsme se, že to zkusíme zpestřit nebo nabídnout těm našim zákazníkům zmrzlinu. No a v rámci toho rozhodování, které jsme vedli, a diskuzí, které jsme vedli o tom, jestli by to měla být točená zmrzlina nebo kopečková, nám potom v Cesku nabídli v té době nový zajímavý přístroj nebo zajímavé zařízení na výrobu zmrzliny, to bylo GX2, s tím, že to je něco mezi a že by nám to možná mohlo vyhovovat. Nám se na tom líbilo to, že to můžeme jednak vydávat přímo zákazníkovi a jednak v době, kdy ten stroj nepoužíváme, vyrobit nějaké kopečkové zmrzliny, a tak jsme to i nějakou dobu provozovali. No a potom jsme dokoupili druhé GX2, no a vlastně loni osmičku. Vždycky jsme to provozovali tak, že jsme nějaké zmrzliny míchali přímo v tom GX-ku a něco jsme vyráběli do vaníček jako kopečkovou zmrzlinu s protírkama. No a teď v našem novém provozu, který máme vlastně měsíc otevřený, nově otevřenou rekonstruovanou sýpku, tak jsme už od vaníčkových zmrzlin úplně odešli a nasměřovali jsme to na zmrzlinu vyráběnou v tom GX-ku. My s tím strojem jsme v podstatě spokojení, samozřejmě má to svoje, tak jak každý stroj, svoje nějaké nároky na údržbu a nějaká porucha. Nicméně si myslím, že je to uživatelsky pro nás přivětivé zařízení, pracují s tím brigádníci, ten stroj funguje a myslím si, že to, co jsme s tím vlastně prošli, takže ten stroj se nám skutečně vyplatil, a taky důkazem toho je, že jsme si pořídili další a další.